Tak já jsem spokojený samozřejmě s výsledkem. Neobdrželi jsme branku, i když soupeř tam měl nějaké situace a šance, které nám vlastně v tomhle pomohly hodně Lašty, ale musím říct, že první půle, nebo řeknu, snesla velký měřítko v pohybu, ale celkově už na nás byla cítit taková trošku únava, takže jsem spokojený, že jsme to odjezdili, odmakali, šance jsme si vytvořili, dva góly jsme střelili, takže spokojenost. No, tak v tomhle tom jsem spokojený, když samozřejmě, jak jsem říkal, dneska soupeř měl šance, mohl taky nás potrestat, ale vesměs jsem rád, jak to kluci odjezdili, odmakali. Vlastně neměl jsem žádný problém, řeknu, v tréninkovém procesu, že by někdo něco ošidil, naopak právě se chystají na soutěž a já věřím, že dobře odstartujeme. Uvidíme, mluvíme možná o jednom jménu, nebo vůbec ani ne o jménu, o jednom postu, a který bychom chtěli trošku, nechci říct kvalitní, ale vytvořit konkurenci, takže uvidíme, jak to dopadne.